života. A já bych s dovolením ještě naposledy přijala, teda pozvala se také naše zpěváky, kteří si myslím, že váš podcast zaslouží, stejně jako cymbalová muzika, muzika Dana Izmy, máš a nějaké vejdu. Mě úplně to poslední kvůli rozhodil. Tak bez vám hráli cymbalová muzika Dana Izmy, máš a nějaké vejdu. Jana Rozená Mučková Slámalová.